Zbraň FN-Scar Heavy je skvěle zpracovaná celokovová replika od firmy D-Boys s důrazem kladeným na detailní zpracování jednotlivých dílů. Tento moderní typ zbraně je vybaven plně stavitelnými mířidly, ovládacími prvky jako přepínač střelby, táhlo závěru a tlačítko záchytu zásobníku jsou řešeny obou straně. Záchyt závěru v zadní poloze je plně funkční. Horní polovina těla je opatřena dlouhou RDS slištou pro připevnění různých optik nebo kolimátorů a kratších RDS slišt na boční předpažbí, které umožňují použití taktických příslušenství jako například svítilny nebo lasery, ale ty jsou v České republice zakázané. Tělo s RDS slištou, předpažbím, vnější hlaveň a mířidla jsou kovové. Musovná šestipolohová pažba a taktická rukojeť jsou vyrobeny z ABS plastu. Ukládání hop-up systému je skryto pod klapkou vyhazovače nábojnic, které lze otevřít pákou závěru. Hmotnost zbraně je 3,1 kg a hop-up komora je plastová jednodílná. Ústěvá rychlost je 120 metrů za sekundu, teoretický dostřel je kolem těch 50-60 metrů s plně nabitým akumulátorem. Jako dárek ke zbrani dostanete zkušební akumulátor 9,6 V, miniblok a základní nabíječ. V obsahu balení najdeme zbraň, zásobník, akumulátor, nabíječ, výtěrák hlavně a manuál. Baterie je uložena v pažbě. Jak ji tam dát? Vyndáme tady tron, čímž uvolníme gumovou krytku. Vyndáme si kabeláž s pojistkou a baterie vsuneme do pažby. Poté ji stačí už jenom zapojit. Nyní si ukážeme střelbu na 10 metrů. Tak na 10 metrů je to relativně přesný, se kouknete, akorát tady jedna šla vedle mimo, jinak všechno do těch 20 cm šlo. Nyní si ukážeme střelbu na 20 metrů. Jelikož nemám pořádně seřízený hop-up, tak mi to lítalo trošku víc nahoru, ale do těch 20 cm se vešlo skoro všechno, akorát tady šla nějaká nad to, kvůli tomu hop-upu, že to nebylo seřízený. Nějak relativně, jak je přesná, přesný na těch 20 metrů.